Kovej. Bože. Dřevěný. No. A pastelky v prdelí. Pastelka, mám mě to už, ale... Silní čáři, to už bylo. OK, no, Michal, nedám ti pokoj, lebo poprosím tě, keby si ma na chvíľočku vystriedal, tu dáme si ďalšiu hru. A Peter, budem veľmi rád, tak si teraz s Richardom zahrate hru, ktorá sa menuje Detektor lží. Ale my sme dokonca mohli možno, my si teraz musíme, Michal, zober si tú lovu toho detektora, prosím ťa. Yeah. Musíme si vymyslet téma, o čem by mělo být, ale mně by se celkom páčilo, kdyby to bylo teda možno něco z tvoje terminologie, ale možno nie, to je jedno. Pojďme si povedať, kde by mohlo přijít ke lži, v jaké situaci. Musíme si vymyslet jako modelovou situaci, hoci jakou, například nějaké zaměstnání, zkuste. Ale ne pre... Ako? V kanceláři. V kanceláři, dobré, tak ale... Ma... Ako? Finanční úřad. Finanční úřad. Politik, no politika to bude otrpávané jak hola, to tam nie, no. Ako? Starbucks. Starbucks? Ty mi používaš také slova moje, že som jak tie pastelky. OK, skúsme ešte niečo takú, no, možno štandardnejšiu situáciu, že aj Starbucks možno není zlý, len ako malo by to byť také, že možno, kde by mohol prísť ke lži, tak štandardne. Politici to je... Na pošte. Policejní kontrola sa mi celkom páči. To bude policista. Co fotbal? Alebo fotbal? Že by sme dali také... Tak dejte výslech klasický, ne? A máte takovou nejakou fotbalovou komisi, kde vyšetrujete nejaké... Áno, áno, vyšetrujeme, zda to bylo všechno v pořádku. Áno, tak to by sa... Ty vole, to by mě zajímalo, co ste nikdy vyšetřili. Takhle, je to čistý. Je to normálně disciplinárka, třeba po nějakým faulu nebo po nějakým cokoliv, tak většinou ten fotbalista pak jde na tu disciplinárku a obhajuje se. Aha, dobré. Myslel, tak... A kdo mě fotbalista teda? Takhle za mě Valderrama. Tak uvidíme, kdo bude fotbalista, hej? Já si vám jenom chtěl říct, že mám tohle. Jo, no, jo, no, tak to je jasný. Tak on vypadá jak Maradona, ale chce, ale... Pozor, vysvětlí princip. Vysvětlí princip... Já mám koníčky jako Maradona, ano. Aby ste pochopili princip, Michal je vlastně detektorem lží, to znamená, vždy, keď on zazvoní, znamená to, že někdo zalhal. Buď teda v tomto prípade ten komisár, alebo v prípade futbalista, hej? Uvidíme, ktorý je ktorý. Ale vždy, keď niekto zalže, tak to znamená, keď Michal zazvoní, znamená to, že lže. Buď jeden alebo druhý, môžu obidvaja, hej? A my sa vlastne dopracujeme pravde, možno vlastne až na niekoľké zvonenie. Čiže uvidíme, jak to bude, hej? Dámy a páni, nech sa páči, začína sa hra, ktorá sa menuje Detektor lží. Takže dobrý den, vy jste tady ohledně toho přestupku. Dobrý den. Vyplně jenom formulář, takže jméno. Petr. Karel. Karel. A příjmení? Jarolím. Brickner. Hezký jméno. Tyhle, to je debilní jméno. Jak se to píše? Měkký I. Brickner. Brickner. Měkký I. Měkký I. Brickner. Por měkký I, jo? No. Bri. Brickner. Vy jste tady sfauloval hráče, dostal jste mi tu... Brickner sfauloval hráče. Brickner, vy jste tady sfauloval hráče? Já ho nefauloval. Jenom lehce. Já to viděl trošku jinak, protože já jsem taky hrával fotbal. Já jsem dlouhá léta trénoval fotbal. Už od dětství hraju šipky, takže je asi jasný, že tomu trošku rozumím. Nerozumím tomu vůbec. Můžete mi říct, jak tomu vůbec došlo, k tomu faulu? No tak on mě předběhl a já jsem ho dováněl. Teda vzdaloval se od něj. No a já jsem zjistil, že už na něho nemám, tak jsem ho lehce škrtl. Tak trošku jsem ho kopnul. Dobře, přejel jsem ho, vole, jak patam. A přes nohy, jo? Přes obě. Přes jednu. Tak do zad rovnou. Tak pardon, do hlavy. Do hlavy.
Tak to se mu asi nemuselo nic stát, hlava je. Tak to je trošku natržený asi, ne? Jenom na dva štíky. Tak bylo to takový, jakoby, že to šlo přes oko, tak blbě vidí na jedno oko. Dobře, musel do špitálu. Já jsem vám jednou taky špatně viděl na jedno oko. To si poslechneme. Kopali roh. Já si na to naběh. Hlavička. Branka. Gól. Branka. Takovej kousek. Já už to minul, jak jsem vyskakoval. A kamarád měl takhle loket. A já prd, spoluhra. Kamarád, jak jsem říkal, takhle loket. A já prd, tím loket. Takhle měl nohu. A já prd, tím loket. Já jsem si k té noze tak jako přiblížil. Měl křeč. A jsem mu začal rovnat. To pak jsem to odhodil. Jak už dlouho hrajete fotbal? Dá se říct, že celý život. 10 let. To je dost. Bude mě 20. To jsme stejně staří. A vidíte, já už v komisi je fotbalista. Jak často trénujete? 3x denně. 1 denně. Dobře, 1 týdně. 1 týdně. Já si to napíšu 1 týdně. Já jsem trénoval. Já jsem byl na hřišti. 4x denně. Ráno, odpoledne, po obědě a večer. Odpoledne. Gratuluju. Jakou máte stravu? Co jako jíte? Většinou jíme ryby, těstoviny a samozřejmě nepijeme alkohol vůbec. Po vítězným zápase. Lehce po prohraně. A po vítězným vždycky jenom každý čtvrtý vítěznej, tak si pijeme, dáme si. Dobře, chlastáme jak svině. A vyhrál jste někdy, jo? Jaký fotbal? Vyhrál jednou měsíc. Takhle, čekám na to. Já třeba na fotbal vůbec nesázím. Já taky ne. Jednou jsem si vsadil. Jsem na tom závislý. Děkuju. Výborně, protože řekl, není to lehký. To... Děkuju za publikum, děkuju. Není to lehký, přátelé, jo. Není... Když mám takovýho komisaře, jo. Nejvalýho fotbalistu. Není to lehký a nebude to podle mě mít lehký ani komisař, protože následuje party. Ha!